Muzeum moře s delfináriem. Muzeum s delfináriem je v Litvě, na samé špičce Kurské kosy, na území s názvem Kopgalis, městského okresu Klaipeda. Nádherné tři rybářské lodě, kde v jedné z nich je udělané muzeum a je možnost si jej prozkoumat. Nejen nakouknout do jejich historie, ale také do podpalubí. V roce 1979 zde na tvrzi bylo otevřeno akvárium. 25 akvárií je domovem asi 180 druhů mořských ryb studených vod, korálových útesů, sladkovodních ryb a bezobratlých. Dekorace akvária je 18 metrů dlouhý průsvitný akrylový tunel. Nachází se pod hlavním bazénem, kde při pozorování jeho velikosti a vzhledu plave velký jeseter. Začátek stavby pevnosti se datuje k roku 1864, však stavba byla dokončena roku 1871. Jedná se o šestihranou obranou strukturu, která je přístupná pouze přes most. Během druhé světové války byla pevnost vyhozena do povětří a k její obnovení dochází v letech 1976, kdy následně je otevřeno Litevské námořní muzeum, akvárium,
expozice mořské přírody, mořských ptáků, savců a historie lodní dopravy. Mořská pevnost dnes slouží kultuře. V 1994 bylo jako součást muzea otevřeno i delfinárium, kde probíhá úžasná show. Rybářská usedlost. Nejčastěji čítala 2 až 3 stavení. Zde byl vybudován komplex usedlosti zámožného rybáře, který choval dobytek, obdělával půdu a rybařil. V domě je expozice o rybaření, rybářský nábytek, nářadí, místo, kde spali děti, kde pekli chleba a kde budete moci posoudit, jak těžké bylo sázet chleba do pece.